Nazdar lidi, já jsem Lukefry a upřímně, nevěřil jsem, že budu někdy točit takové video. Po dlouhém přemýšlení jsem usoudil, že je nejvyšší čas přestat mlčet. Je nejvyšší čas, abych konečně naplno a bez cenzury řekl, co si myslím. Byl jsem teď týden pryč a když jsem přijel domů, tak jsem zjistil, že Kerry Kirsten v jednom ze svých videí prakticky vyhlásila Aničku Šulcovou a Verču Spurnou za to, že používají jména jiných youtuberů jako tagy u svých videí. Pro boha, Kerry, o tobě tohle video nebude. Naše YouTube scéna totiž v poslední době zažila mnohem víc takových afér. Sára Holanová proti množírnám, Denny proti Kerry, Mišova máma proti Dukeovi, Péťa proti Jenisovi, Pstruh proti snad úplně všem. Zkrátka, rozšířil se nám to takový malý nešvar. Drama. Po vlně tagů, challengeí, Minecraftu, Pokémonu a bůh ví čeho všeho ještě přišlo období útočných videí. Takže naše YouTube scéna se prakticky ze dne na den proměnila v jedno velké bojové pole. Možná teď čekáte, jak budu v tomto videu mluvit o tom, jak jsou YouTubeři tvořící dramatické kauzy svině. Ale já to neřeknu. No prakticky za to jsem to právě řekl, ale neřekl jsem to jako za sebe, ale řekl jsem to jako ve videu, ale jako ne jako můj názor, ale jako... Toto video se sice jmenuje hate, ale mimořádně se nejedná o hate na žádného YouTubera. Jedná se o hate na vás. Vy jste ti, kdo tyto kauzy živí. Vy jste ti, kdo je sleduje. Vy jste ti, kdo je řeší na sítích a kdo tím, že o těchto skandálech mluví, vlastně daným youtuberům zajišťuje slávu a sledovanost. A dokud vy na to budete koukat, je logické, že youtubeři v tom budou pokračovat. Vůbec bych se nedivil, kdyby některé kauzy byly ve skutečnosti jeden velký, sehraný fake. Protože tu trochu těch nově získaných hejtrů, hejtování po chvíli omrzí a taková kauza tak na vás akorát přitáhne pozornost a začne se o vás mluvit. A hlavně, drama není nic nového pod sluncem. Vzpomeňte si třeba na aféru okolo Ivety Bartošové, Zdeněk Macura versus Josef Rechtář. To je vlastně takovej Péťa a Jenis. Proč asi pánové tak okatě vyřizovali spory přes média? Aby se o nich mluvilo. Aby měli fame. A YouTube války vlastně fungují úplně stejně. Získat slávu je tak úplně jednoduché. Jak získat slávu snadno a rychle? YouTuber A si koupí pejska. YouTuber B natočí video, ve kterém prohlásí, že YouTuber A si koupil pejska jenom kvůli sledovanosti, čímž vlastně YouTuberovi A k oné sledovanosti pomůže. YouTuber A natočí reakci, čímž vlastně upoutá pozornost na YouTubera B a jeho reakční video. Všichni mají fame, prší odběratelé, létají unikorni, všichni jsou šťastní. A nejvíc smutné ze všeho mi přijde, jak někteří z vás ve velkém kritizují bulvární plátky a servery. Moc dobře si pamatuju, jak po vybušné aféře s autobusem nebo s batohem všichni nadávali na to, jak se to na TNCZ Extra nebo Facebooku Premikool řeší. Ale to, co se poslední dobou děje na našem YouTube, je vlastně úplně to samý. Místo toho, abychom my YouTubeři vytvářeli nějakou hodnotu a nějaký obsah, dali jsme se ve velkém na bulvár. Pořád nějak nedokážu uvěřit tomu, že se tu nejvíc řeší, kdo s kým spal. Bulvár lidi zajímal, zajímá a zajímat bude. Takže se moc není čemu divit, že kdo produkuje kontroverzi, má views. A kdo má views, má prachy. A říkejte si, co chcete, o ty jde každému youtuberovi. Omlouvám se za trošku vážnější video, než jste u mě zvyklí, ale už mě nebavilo ty myšlenky v sobě dusit a vypouštět jen po troškách na Twitter. Chtěl jsem je vypustit tak nějak všechny najednou. Pokud s mými názory souhlasíte, můžete toto video sdílet. A taky jsem chtěl okusit trochu toho mainstreamu a udělat si reakční video přiživující se na aktuální kauze a myslím, že pro jednou mi to i stačilo. Není to úplně můj šálek kafe. Příště už se proto uvidíme u něčeho vtipného, hlavně pozitivního, takže pokud nechcete, aby vám to uniklo, naklikněte odběr a já se budu těšit zase někdy příště. Mějte se krásně a čau!